Čau lidi, jsem Eslirej, vítejte u Battlefield 3. Tak, dneska tady máme takový speciálnější díl, protože mám premium. Už nějaký ten pátek mám premium, premiovou verzi. V čem je to pro mě výhoda? No, hlavně o mapách. Zrovna jedna taková mapa. Nevím, co to tam zkoušel teď. Zrovna na jedné takové mapě hraju, jmenuje se to Ostrov Wake. V čem dalším je premium speciálnější? No hlavně ve vozidlech. Máte tady speciální vozidlo. Jedno z nich můžete možná vidět tady. Ne, tak to je základní, pardon, to je základní. Tak, první kill. Kurňa, nejhorší situace, dojdou vám ve všem náboje. Tak. Pojďme se podívat na vyrovnanost, no moc ne. Jo, jinak, Klemixen.cz, můj kámoš, kdybyste ho neznali, jo. Je to můj kámoš, hraju s ním už tady nějakou dobu dneska. Po pár kolech jsem si řekl, že vám to natočím. Takže, co mám momentálně za prémiové zbraně? Takže jednou z prémiových zbraní je PP19. Akorát si odstraním tlumič, protože je trochu buglej tady v nastavení. Je to vlastně klasický PP Bizon, jo. Kdo by to neznal, tak si to zkuste najít na Wikipedii, tam to možná o tom budou psát. Další zbraň je M5, tu teda mám ze všech zatím nejradši, protože strašně rychlá, navíc pokud umíte mířit a nepotřebujete rozšířený zásobník a volíte spíš stealth, tak si můžete dát tlumič. Jako na každou zbraň, ale v čem je speciálnější, můžete si na to dát ještě další příslušenství, jako například klad z výtěvnu. To třeba u kulometu nejde. Tam prostě musíte použít, tam máte na výběr mezi svítilnou a nebo tlumičem. Protože ostatní místa zaplňuje foregrip. Tady ta M5 teda foregrip má taky, ale ten je tam už jakože integrovaný prostě. Tak, jako další prémiové zbraně je tady třeba QBB95, což je, myslím, že je čínský lehký kulomet. Už si nepamatuju úkol, za který ho dostanete, ale mohl bych vám ho ukázat na konci kola. Další zbraně MG36. Pak nejčastěji já pro sebe volím tady tu L86A2, protože s ní se mi střílí úplně nejlíp tady, hlavně se mi s ní dobře rašuje. Protože vy mě znáte, pokud sledujete ty moje videa ze stříleček, tak znáte určitě, že prostě rašuju hodně. Jako další zbraně brokovnice je to Spas 12, myslím, že je to z Izraele zbraň. To bych řekl, že je naprosto kompatibilní prostě ve všem s 870 MCS. Možná asi akorát v čem je speciálnější je damage, že je trochu silnější. Co je tady další třeba speciální zbraň? No u ženisty zatím nic nemám. To jsem si neodemkl zatím, to jsem byl línej. Ale třeba u průzkumníka tady mám FAMAS. Což je zbraň skoro stejně dobrá jako M5, jo. Já to nebudu okysávat, já se spavnu. Momentálně teda mám právě Spas 12. Jo, abyste věděli, hraju za Rusy a teď asi víte, proč zdrhám, protože jede tank. Takže já se s ním nebudu. Jo, počkej. Sakra, ty vole. Ale je totiž nevýhoda, že já jsem ani neútočil, protože já jsem věděl, že bych se netrfil, já bych mířil proti slunci totiž. Pistole žádné prémiové nemám, ale co mám prémiového je kuše s optikou.
Tak už je prostě klasická, úplně mám na ní mám na ní už 4 šipky, což jsou vlastně 4 šipky je maximum, jsou to je to jedna základní a pár speciálních. Tak rychle. Jo, on měl tu prémiovou. Tohle je ACVR, jo, kdyby nikdo nevěděl. A je to prémiová zbraň pro ženistu. Je teda hodně dobrá, co jsem sledoval videa od Apriverfula, pokud neznáte, tak vám ho dám do popisku, je to skvělý týpek, který natáčí právě ten Battlefield. Tak on zkusím PP Bison, ten je spíš dobrý na blízko, takhle jakože na útočení, než na dálku, takže bych... OK, tak není. On je tak... To si si mě děláte strandu, to nemohl zemřít. PP Bison má stejnou kapacitu zásobníku jako P90. Aha. Kurňa. Výbuchy debilní. A první? Nebo už nějaký druhý asi. Další, nice, a jdou po mně zezadu, což se mi moc nelíbí. Jako. Ach jo, proč jsem nešel po tom jednom? Zmrt taky tykákrát. Momentálně on má MTAR 21, což je taky zbraň, myslím, že z Izraele, co jsem četl. Ježiš ne, neříkejte mi, že se hraje na to, co se hraje. Já bych vám vysvětlil princip tohoto módu. Momentálně on se začíná tak, že jeden tým začíná se všemi body, druhý tým začíná pouze s tím výstupním bodem. Rozdíl, problém je v tom, že ten tým, co má všechny body, tak se může spawnovat úplně všude a tím může ze začátku protivníka pěkně zmasakrovat. Ale zas má tu nevýhodu, že když ty body přijde, tak má prostě smůlu a nemůže se spawnovat. Nikde. Prostě ND. Tohle vlastně spočívá v tom, že jakmile vám zaberou všechny body, tak vy jste prohráli. Pokud právě máte ten výstupní bod, nemáte ten výstupní bod, pokud jste v tom týmu. Pokud mi rozumíte právě. Ach jo. Hej, proč jdeš jako pom... Hej, tak to jak mě dal na ránu. Jako jo, je to tank. Je to kulomet na tanku, ale i tak. Já ho nedávám, já nikoho nikdy nedávám na ránu, ty vole. Takže se jako hoši uklidněte. S tím, jak mě zabijíte. Jinak... Co vám můžu doporučit za výbavu na tuhle L86, takže kolimátor reflexní, což je tady ten jenom s tečkou takhle uprostřed, ten mi teda ze všech vyhovuje úplně nejvíc, protože jenom prakticky zamíříte a už pálíte, jo? To, což je úplně skvělý. Pak, hajzl. Pak mi to vyhovuje. Jakoby bez foregripu, protože... Ten foregrip jako on... Občas se hodí, jo? Třeba když chcete útočit na dálku, tak se hodí. Ale... Když prostě... Když rushujete stejně jako já a moc neutočíte na dálku, tak je vám to k prdu úplně, k ničemu. Takže já zkusím odsaď někoho sejmout. S tou kuší, jo. Ono když nemáte rádi sniperku, tak tohle je, a chcete si zasnipit, takhle tohle je vlastně taková obdoba sniperky. Protože s těma šipkama, s tou šipkou, kterou já používám,
Je to momentálně tahle šipka úplně dole. Ty vole, já ho minul. Jo, on mi způsobil potlačovací palubu. Tohle je skvělý, že už je to v Battlefield 4 opravený, takže ono prakticky... Jo, viděl jsem, jak ho trefili. Tady ten týpek si to tady snipí, ale brzo nebude, protože... On tady killí nějaký týpek z toho, z vrtulníku. Jo, abyste věděli jenom, protože on to... Ono to není tak snadný jako občas poznat. Prosím, ať se nahýbe. Ne, takový kousek. Sorry, jestli vám teďka praskly ušní bubínky. Ale já prostě... U téhle šipky je nevýhoda to, jak rychle letí. Že musíte... Au! Ty vole. Odkud po mně šel? Nebo už? Au! Hej! No. Takže to vyhrajou amíci, protože oni... mají lepší maskování. Tady na té mapě prostě hodně dobře splývají amíci. Nechte aspoň to C-čko, krucinál. Vy moc dobře víte, že co pro nás C-čko znamená sakra. Tak, kill. A prosím, ať tady není nikdo další. Tady je takový chaos. To ono ani nejde poznat. Necháš mě bejt z toho vrtulníku. Kurva. Tady je kvůli těm výbuchům takový chaos. Já se nedokážu orientovat prostě. No, takže... Prdele. Nech mě. Používá ty raketový podvěsy. Další prémiové vozidlo F-35. Myslím, že je to používané normálně americkou armádou. No jistě. No. Nastalo přesně to, co jsem jakoby očekával. Zabrali všechno. Takže teď, pokud chcípnu a chcípnou všichni z družstva, tak už... Hele, necháte toho už. Jako dobrý, nemusíte nás kydli na každém roku, rohu. No. No tak tohle ne. Tohle ne. Change team dávám. Prosím, ať mě to change ne. No, a vidíte to, mám prostě problém. Jdu do prdele s rovnováhou sil, ty vole. Debil. Hele, já nevím, které družstvo je spawnu... Na spawnu... dobré, na spawnutí. No, oni jsou všichni mrtví. No, stejně bych to ukončil, protože to bude přesně za chvíli 15 minut, co to budu natáčet, takže mějte se hezky a
Ahoj.